Okay, takže čau, tady jednou kredit a já vás tady vítám u další epizody ze hry Forza Horizon 2. Takže tady mám právě to nový BMWčko, který jsem z nějakých předchozích epizod dostal. Vyhrál jsem ho díky tomu wheelspinu a teď jsem se ho chtěl jít vyzkoušet, akorát tam začalo pršet, takže to je paráda, to je ideální počasí, který potřebuju. A tady v blízkosti se nachází novej stodolní nález, takže si tam rovnou zajedeme a podíváme se, jestli to náhodou neobjevíme. Já jsem koukal už na mapku, kde by to tak zhruba mohlo být, a právě že mě to tady vůbec nenapadá, protože v tomhle místě jsem nenašel žádný bod, který by vypadal jako nějaká stodola. Takže nejjednodušší bude vzít to tady po té cestě a podívat se, jestli není nějaká stodola někde poblíž. OK, já změním ještě pohledy takhle, abyste to viděli i zevnitř. Samozřejmě tady to moc k vidění není a ještě jak je tma, tak tam je vidět prdles, takže já to asi vrátím zase zpátky takhle. A budeme se teda porozhlížet po nějaký tý stodůlce, tak kde by mohla být, no? Toť otázka, tady jsou nějaký speed zóny. Ale stodola žádná. Což nás teda v tom případě netrápí. Já se to teda projedu, už aby se neřeklo. Ale stodulka nikde. A zase hledáme stodulu, když je tma. OK, to není úplně fajn, protože je špatně vidět. Takže kde by mohla být nějaká ta stodulka? Rozhodně to musí být někde. Někde tady v tom okruhu, kde jsme právě teď. Ale nevidím tady žádný ani polní cesty, nic. Což je hodně zvláštní. Kdyby byl možná den, tak by bylo vidět líp. Ještě jak prší, tak je vidět opravdu prdlajs. Ale rozhodně je to úplně nádherný efekt a vypadá to fakt luxusně. Já teda přemýšlím jenom, kde by tady mohla být nějaká ta stodulka. Počkej, tady byla nějaká cesta. Tady jsou nějaký cestičky, jo. Tak já to zkusím po jedný z nich vzít a uvidíme. Třeba se někam dostaneme. Možná. Tak. Tady zatím očividně nic, tady to zase asi bude klesat. Zdá se, nebo ne? Neklesá, ale tady už to vyjíždí ven, takže tady to taky není. Aj karamba, kde by to mohlo být? Jinak díky moc za to, že jste mi poradili, jak se jmenovala ta Honda, co jsem nevěděl v minulý epizodě, díky za to, je to Honda NSX. A taky jste mi tam psali, že si mám dělat fotky těch aut, že za to budu dostávat 1000 crownců, 1000 kreditů. A 1000 kreditů to je rozhodně víc než no credit, takže... Takže fakt, to bychom mohli udělat, že bych vždycky na konci každé epizody udělal fotku toho auta a mohlo by to být fajn, si myslím. Tak, ale kde by mohla být nějaká ta stodůlka? Už se nám pomalu rozednívá, celou noc jsem tady prokecel a projezdil úplně blbosti, ale nikdy žádná stodola. A už zase vyjíždím z té oblasti. To je divný. Tady někde musí být. Moment. Tamhle něco vidím. Nevím, jestli je to teda ještě v té oblasti, ale něco jsem zahlíd směrem tamhle, když bychom jeli. Tak co? Rozhodně tady něco je. Jenom si to musíme nějak obět. Ha, to bude ono. Výborně. Ještě, že už se začalo rozednívat, jinak bych to snad nikdy nenašel. Tak ukaž, co dostanem. Tak mi to ukaž. Oh, kámo! Děláš si srandu! Haha! Tak to jo! Tady toho Volkswagena starýho, ježiš! Tak to je paráda úplně největší, tuhleto auto fakt jako, wow, to jsem nečekal.
tohle jsem teda fakt nečekal, takže luxus. To mám hroznou radost, tady to hippizácký auto, to je fakt boží. No a máme tady wheel spin, protože jsme si vylepšili náš level, takže co za to dostaneme? Audi RS 2 Avant. OK, mně se tady ta Audina moc nelíbí, ale určitě si to můžeme někdy vyzkoušet, takže aspoň jsme dostali nějaký to autíčko. To je taky fajné. A teďka bychom ale měli se trošku posunout, měli bychom se pohnout dál, takže já se tady najdu na tady ten závod, do kterého si ale budu muset změnit auto, budu si muset vzít opět tu svoji Fair Lady. Ale měl by to být poslední závod tady v tom šampionátu, takže by to neměl být snad nějak velký problém. Já se jenom najedu tady na cestu. Ono to není až tak daleko, takže to je v pohodě. A nechci teďka s ním závodit, to nepotřebuju. Jinak jsem to samozřejmě zkoušel závodit takhle proti těm drivatarům a je to docela fajn. Musím říct, že se mi to hodně líbilo. Takže to si pak můžeme taky někdy ukázat. Rozhodně si to ukážem. Ale ne asi v dnešní epizodě ještě. Tady máme nějakou ceduli. BAM! XP. XP board. Tak to je fajné, to se nám bude hodit. Tady si to můžeme pěkně zkrátit. A oni ty auta tady jdou docela dost, teďka mi přijde. Tady ty slabší auta, že jezdí hrozně pomalu potom. Po takových těch polích a takovýmhle povrchu. Je třeba nějaký rychlý auto, tomu to tolik nevadí, ale tady těm pomalejším to dává docela zabrat, ale nevadí. Fair Lady. Já vím, že moje auto pro tohle ten závod nejde použít. Chci se přepnout, ale prosím tě, tak mi to aspoň dovol teďka v touhleto chvíli. Děkuji ti moc krát. OK, tohle mě fakt rozčiluje. Úplně fakt maximálně. A naštěstí už je to v poho. Takže jdeme na to. Načti se. OK, a přes to sluníčko nebyl vidět vůbec, co je tam napsáno. Tak, ale každopádně díky za info. A jedeme na to. Odstartujeme to, nebudeme se zatěžovat nějakýma kecama. Hrozně se mi líbí tady ta RX 8 před náma. To vypadá fakt luxusně, mega luxusně. A teď mě tady trošku roztočil, to není dobré. To rozhodně není dobré. A jsem 9., 10., OK. 11., 12. Tak to je výborný začátek. Naprosto luxusní, výborný začátek. OK, takže se musím dostat dost dopředu. A hele, kde oni až jsou? To si ze mě děláš srandu, jako vážně. OK, já se musím trošku soustředit na tu jízdu a vyšplhat trošku dál v těch svých pozicích tady. Kudy to můžem zkrátit? Ne, nemůžu to zkrátit. Damn. Já myslel, že tam není nějaký checkpointík, ale on tam zrovna je. Tak to mě mrzí. To mě hodně mrzí, protože jsem si to chtěl zkrátit. A nevyšlo. Škoda, škoda. No a tady ty checkpointy ale nejsou v těch závodech proti těm drivatarům, což je paráda, můžete si tu trať zkrátit úplně neskutečně. Ale samozřejmě pokud narazíte na nějakého pro drivatara, který si ještě ke všemu zkracuje trať, tak už to není tak úplně easy. To už je pak docela záhul mu to nandat, ale určitě se na to podíváme, určitě vám to někdy ukážu. Tak. Sedmý místo, yes! Ale rozhodně potřebuju nějaký lepší místo než sedmý. Pokud možno. Čau kámo, on má taky 300 ZX-ko. No výborně. Za to palec nahoru, kamaráde. Ale jo, tady se způsobila nějaká nehoda. Výborně, což nám nahnalo jednu pozici, ale tady ten týpek mi teďka ujíždí pořád. Co já s tím budu dělat?
vůbec nic s tím nebudu dělat. A budu doufat, že se mi podaří se prodrat nějak dopředu, protože by to rozhodně chtělo. OK, škoda. Štrejchnul jsem ten stromek, ale myslel jsem, že se tam vejdu. Nevadí. Za stolik mi to nespomalilo, takže žádná katastrofa. A musím si samozřejmě tu trať zkracovat, jak nejvíc to půjde. OK. Pátý místo, čtvrtý místo. OK, tohle se mi nepovedlo. Tady si musím zpomalit, tak výborně. A teď to musím projet pěkně, já myslel, že tady bude nějaký big jump, a ono ne, on se docela projel jako. Takže to je v pohodě. Ale potřeboval bych se dostat dál a rozhodně nenabourat teďka nijak. Pan Konzolka je na druhém místě, tak tomu to musíme nandat. Třetí místo, no už mu to asi nenandám, ale třetí pozice je taky fajn. Mňou, jsme tam v cíli. Tak dobrý. Tohle by bylo. Dalo mi to teda slušně zabrat, ale naštěstí už je to za náma. A teďka bychom měli mít nový šampionát, takže já se podívám, co tam máme. A samozřejmě bych rád vybral něco, na co můžeme použít to BMWčko, protože to se mi hrozně líbí. A vy jste sami chtěli, abych měl nějaký BMWčko a abych měl nějakou Audinu, takže teďka mám BMWčko i Audinu. Samozřejmě je mi jasný, že vy byste chtěli asi nějaký lepší, ne tady ty starší. Kor, ta Audina se mi hodně nelíbí. Bavoráka mám rád, ale taky bych chtěl novou M3 třeba. Takže určitě si tohle ukážeme. Podíváme se, co tady budeme mít za možnosti a určitě si to vyzkoušíme. Nějaké pěkné autíčka. Tak. Jo, a teďka bude vlastně ještě přesun na novou lokaci. Road trip. OK, tak mě tam... Tak mě tam nasměruj. Můžu to vzít takhle? OK. Dobře, tak musím opatrně. Tak. Samozřejmě, že to můžu vzít takhle, protože tohle to je Forza Horizon 2. Tady můžete udělat úplně všechno, hele, byla tam nějaká ta... prdím na tu ceduli. Je to zbytečný, zdržovali bychom se, my potřebujeme závodit a jezdit jako bauch. OK. Tak, hodně jsem zvědavej na to, kam se teďka dostaneme. Protože fakt by mě zajímala ta nová lokace, jestli to bude vypadat líp než tady to, protože tady se mi to moc jako přímě nelíbilo, bylo to takový suší. Podíváme se na všechny šampionáty, ne jenom na to, co nám doporučujou. Hodně rád bych teda nějaký modern muscle cary. To bych si rád vyzkoušel, už máme docela i dost peněz, takže by to mohlo jít tady to. Ale, co tady máme dál? Současný auto mám tady proto. Ale já bych rád, já dám ty moderní muscle cary, protože ty jsou podle mě úplně luxusní. Nechci retro muscle, chci tady ty. Kouknem na to, jestli si tady budeme moc, budeme si tady moc rozhodně dovolit. Nějaký auto. Máme tady Camaro ZL1, který je rozhodně luxusní. Dodge Challenger, který je luxusní. Počkej. Dodge Challenger, který je zdarma. On je tady jako obsahem nějakého DLCčka, ale já to DLCčko mám, jak se zdá. Pak tady máme novýho Mustanga 2015. Toho bych mohl taky možná. Podívám se, co tady mám. A tady pak, tady toho Mustanga, respektive Shelby GT500, který se mi taky hrozně líbí, tak co? No, to je otázka. Když ten novej Mustang, mi se to moc nelíbí, takže, zkusíme tady to Challengera.
A šel by GT 500 se pak tak určitě koupíme, takže OK. Jo, chci tohleto auto úplně zadarmo. Tak, dobrý. Naštěstí se to nenačítalo nějak dlouho, takže v pohoda. Vypadá fakt luxusně. A musíme se přesunout do St. Martin. OK, proč ne? To by neměl být žádný problém. Máme na to 8 minut 50 vteřin. To je snad nejkratší čas, co jsme kdy měli, ale je to jenom nějakých 11 kilometrů daleko, takže to je celkem fajn. Wow. A proč si to neskrátit, viď? Proč to nevzít takhle? OK, protože je tady hromada lesů, asi proto to nevzít takhle. Dobrý, ale podařilo se mi vyhnout těm stromům, takže pohoda. Vezmeme to prostě tou nejkratší cestou, proč bychom se řídili nějakou GPSkou. Jinak, co jsem udělal teďka, je, že jsem si vypnul zvuky té GPSky, protože mě to začalo pak docela rozčilovat, takže stejně jsem se na to nesoustředil, nevyužíval jsem to a teďka jsem se nesoustředil na to, co. Na to, kam jedu, ne na to, co jedu, ale na to, kam jedu. A teď se z tohohle toho nebudu moc vymotat. OK, kámo. Musím opatrně. Tak. Změním si pohled třeba takhle. Abych neviděl vůbec nic, ne. Musím to jet tady z toho pohledu, protože tady je nějak moc stromů. A takhle mám prostě úplně ten největší přehled o tom. OK. Zase stromy. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože. Těch stromů je tady fakt nějak moc, to jsou nějaký sadečice. OK, tady jim to trošku poničíme. Snad jim to nebude moc vadit. Ale vypadá to luxusně. Hej, kámo, tak tady mě to baví. Tady to vypadá fakt úplně mega luxusně. A už se nám začíná stmívat, takže já bych se měl co nejrychleji dostat na nějakou cestu, protože tohle není moc dobré. Tohle není vůbec dobré. OK, já jsem jel teďka nějak špatně. Nebo nejel? Ne, nejel, ale prodloužila se nám cesta, ukazuje nám to teďka 12 kilometrů. Kámo, já vážně doufám, že se tam bude dát dostat nějak rozumně s kratkou. A už nám to ukazuje jenom 4 kilometry, tak výborně. To už jsem se trošku začínal bát, ale je to v pohodě, pohoda je hora. Jinak, teďka jsem četl zprávy nějaký, zase z herního světa samozřejmě, jak jinak, protože jiný zprávy mě absolutně nezajímají. A četl jsem, že Xbox One v Americe překonal prodeje PS4, takže Xbox One jde docela do toho, jo. Palec nahoru pro něj. Protože je to jasně daný těma exkluzivitama a lepšíma hrama, no, zatím. Samozřejmě říkám zatím. Protože na PS4 si taky ženou docela pěkný tituly. Takový Uncharted, to jako si myslím, že bude i PS4 hodně prodávat, takže to by mohlo být fajné. To bych si asi koupil i taky kvůli tomu PS4, protože Uncharted je fakt jako úplně libový. A první díl teda Uncharted, který jsem hrál, byl nějaká ta trojka, která byla pro PS3. Dřív jsem se k tomu nikdy nějak nedostal, nějak jsem o tom ani neměl povědomí o té hře. A pak nějak mě to chytlo, takže kvůli tomu bych si asi koupil PS4, ale Xbox One zatím prostě vede se svýma exkluzivitama, hlavně s Forzou, která je naprosto libová. A jsme tady, výborně. Já jsem zase mlel tady v blbostech, jenom tak, abych vyplnil ten čas, protože mě nenapadlo, co povídat zrovna k tady té hře, takže OK. OK. Modern Muscle Championship. OK, bro. OK. Takže
My si tady vybereme nějaký závodek, který je tady asi nejblíž, protože to by bylo asi vhodné, si myslím. A jedeme na to. Šlápnu na plyn. A napadlo mě, když jsme teda tady to auto dostali zadarmo. Počkej, my jsme level up, tak si dáme wheel spin. Ale mě napadlo, že když máme tady to auto zadarmo, OK, a ještě jsme dostali takovýhle ranec peněz, tak, že bych si mohl koupit třeba ještě jedno auto pro tady ty závody a odjeli bychom to pak ještě s jedním autem, aby jsme neměli jenom tady to. To není úplně špatný nápad, že bych si koupil ještě to Shelby GT 500 a s tím bych si zajel třeba nějaký 2-3 závody, uvidíme. Právě tady bylo teďka, co jsem koukal, nějakých 5 asi závodů, takže kdybychom si zajeli 2 tady s tím a 3 s tím Shelby GT 500, proč ne? To by mohlo být fajné, ne? OK, já jsem ready. Jsem ready, Kirken. Ne, to fakt ne, sorry, kámo. A jedem na to. Opatrně, chlapci. Dobrý chlapci. Mně se prostě hrozně líbí ty muscle cary, no. Já jsem na ně tak trochu ujetej. Prostě Ameriky libový. Já vím, že jsem říkal, že kdo umí dělat auta, tak prostě Japonci, protože dělají libový nádherný auta. Ale mně se prostě tyhle ty Ameriky taky hrozně líbí. Prostě to jsou drsný auta, úplně nejvíc. Vypadají hlavně hrozně libově. A fakt to jsou takový ty auto pro ty drsňáky a pro ty frajírky, víte co. Což zase japonský auto úplně nejsou, ale ty jsou pro ty nejlibovější řidiče, který fakt jako umějí jezdit. A ty muscle cary jsou právě pro takový ty frajírky, takže teďka si budu hrát na frajírka, úplně toho nejlibovějšího na světě. Víš jak? Já jsem přeci nějaký borec, ne? OK. Damn, brzdit. A tady to je na 3 kola? OK. Tak tady jsem to pohnojil, takže se tady budu muset poprat trošku s tím. Musím se dostat před tady toho berdu. Ferdu berdu. Hnedka na 3. pozici aspoň. OK, já se vždycky snažím předjíždět a pak na to doplácím, protože předjíždím na nevhodných místech a vlítnu vždycky do zatáčky jak úplný debil. Tím pádem oni mě zase hnedka potom doženou. Ale teď už to vypadá líp. Teď už by to mohlo celkem jít. Ale tady v tom závodě jsou hrozný ty zatáčky teda. To zkrátíme, katnem to. Tak tohle nebylo úplně dobrý. Tohle nebylo úplně vychytaný, teď mě dožene samozřejmě, jak taky jinak. Já ty rovinky prostě nedávám, já nedávám ani ty zatáčky teda popravdě řečeno, ale co, jsem přece nějaký frajerek, můžu se jezdit jak chci, můžu bourat a dělat nějaký píčoviny tady u toho. Pardon za to slovíčko. Ale teď jsem prostě drsnej frajer. OK, víš jak? Tak. Jo, a vy jste chtěli vidět ty perky. Sorry, že přerušuju závod. Ale tady to jsou ty skill pointy. A když dostanete ten skill point, můžete si takhle umístit nějaký perk, který ani nevím, k čemu slouží. Vždycky dostanete nějaký procento k něčemu. A tady drafting skill scores, že budou navýšeny, tak co tady máme dál? Že budu dostávat jako... Tady to píše jako skill, ale já si myslím, že za to budu dostávat jako víc bodů, když budu driftovat, ale uvidíme. Já se tady naházím na nějaký
nějaký body na ty perky. Co tady máme dál? Budeme dostávat z klubových závodů nějaký XPčka. Co je tady to? Ne, to nás nezajímá, to je do onlineu. Double reward. Jo, tady budu dostávat dvojitý odměny za mýho drivatara. Co dál? Jo, tak to asi není úplně pro mě tady ta věc. A co tady to? 25% víc kreditů. Když tvůj drivatar vyhraje head to head raceu. No, tak to by mohlo být fajn. Ono se to asi nestane moc často, ale naházím si to tam. Dobrý, ještě mi zbyl jeden perk, ale nebudu si to ukazovat. Nebudu si to tam dávat. To bylo čistě jenom proto, abych vám to ukázal, protože jinak bych na to úplně zapomněl. Sorry, že jsem kvůli tomu přerušil takhle ten závod. Ale je to tak nejlepší. Pre, fakt bych na to jinak zapomněl. Dobrý. Fakt se nedostanu ani na druhý místo, jo. Mně ty závody teďka nějak nejdou, upřímně řečeno. Hlavně dneska jsem neměl jsem ani chuť si zahrát Forzu, popravdě řečeno. Ale chtěl jsem si zahrát zase dneska Hitmana, což jsem teda taky udělal samozřejmě. Ale nevím proč, prostě mě poslední dobou baví trošku jiný hry. Začal mě hrozně bavit právě ten Hitman, proto jsem to teďka natáčel, ale je mi jasný, že ta Forza táhne, že vy sledujete hlavně tady tu Forzu, takže kvůli tomu jsem se do toho musel prostě začít to natáčet zase, protože nemáme nic předtučeného, takže chci, abyste měli prostě zítra tady ten díl pěkně. Tak. A je to. Závod by byl dojet, dostaneme za to hezky docela jako dost bodíků a peňažků. Což je rozhodně dobré. Na 15. level se nedostaneme, což nám vůbec nevadí. Nás teďka zajímá jenom jediná věc, koupit si Shelby GT 500. Takže jo, a už máme v pohodě toho Volkswagena, což je hodně dobrý. Takže ten bychom se mohli vyzkoušet taky, ale jo, dobrý. Já potřebuji jenom sem, naštěstí. Sice jedu na druhou stranu, ale potřebuji jenom se takhle otočit a jet tamhle dozadu. Protože a jelikož tady vzadu je obchodník s automa, respektive je tady ten Horizon Hub. Horizon, zase jsem řekl Horizon, vážně, really, Horizon Hub. A my si tady potřebujeme koupit auto, protože tady to prostě jde. Takhle to funguje. Přijdeš si prostě na festivalu a řekneš si, OK, chtěl bych tady to auto. Jo, jasně, není žádný problém, šéfe. Není žádný problém. Na festivalu tady máme miliony aut, takže si kup, co chceš, OK. Už jsme u F. Tak a tady ho máme. Tady ho máme, krasavce. Fakt úplně libový, ne? Jak jste nechal tenhle design, nechci to měnit, i když. Tohle taky vypadá libově. To je spíš tohle. A tady policejní, ne kámo, já tam dám policejní, pak to změníme, ale kámo. Policista novou kredit se hlásí do služby. OK, tak se ulož, kámo. Tohle tam je štve, jak to trvá vždycky dlouho. Tak. Yes. Chci to tady opustit. A chci se s tímhle tím autem ještě v rychlosti projet. Ukaž mi to. OK. Vypadá libově, teda to vám musím říct. Mně se fakt hrozně líbí. Ten design pak asi změním, ale zatím to nechám takhle, protože to vypadá hodně dobře. Tak a teďka bych zkusil teda, abych si tady to auto pořádně projel, tak bych si zkusil dát závod s nějakým tím drivatarem.
Tady to je jenom průměrný, takže by to nemělo být problém se s ním dát závod. Chevrolet Camaro ZL1. OK, a ono mě to vyprdne takhle, ne? Asi. To je úplně... na zabití. Jsem ani nemohl zatočit, ne? Tak to je libový. Nevadí. Nevadí, protože já mu to stejně nandám. A kam musíme jet? Já se teďka bojím otáčet. A tady si nemůžu ani pořádně zkrátit trať, kámo, tak to není fajn. To není moc cool. Ještě se tady přetočím. No, do pytle. Do pytle. Jenom 2,5 kiláčku. Já tady to asi nezvládnu. Moment. A ne, prdím, na to nebudu to vracet. Tam jsem udělal velkou chybu. Díky, kámo. Nemohl ses mi vyhnout. Tam jsem udělal velkou chybu. Já tady udělal velkou chybu, on že do mě vrazil a já se tady prostě nemám kde zkrátit trať. To je teda úplně nejvíc na prd. Navíc se auto vyráží jakoby před váma. A to není vůbec dobrý. Ještě jak mi to fakt vyprdlo úplně jinak, než jsem chtěl. Tak to nebylo moc potěšující, ale ještě ho můžu dohnat, když to tady nepodělám, což jsem samozřejmě podělal. A vidíte, tady ten si to zkrátil taky. Ale my si to zkrátíme zase tady, takže to ještě je vyhrané. Yes. Jak to druhý místo? Moment. Jak druhý místo? Když jsem dojel první ze dvou, tak jak to, že mám druhý místo? No, kdybyste ten závod prohráli, tak vám to ukáže prostě závod ztracen a tak. Ale nevím, proč jsem takhle dostal jakoby za druhý místo, když jsem dojel první. Hm, divné. Nevadí. Nebudem to řešit. Tohle by bylo pro dnešní epizodu všechno, takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste se ho užili a uvidíme se zase u dalšího dílu. Takže zatím se mějte pěkně a čau.